1 sodovku. Výborně, pane Maruči. Výborně. A víte co? Budeme si tykat. A vy se vzpamatujte. Slyšíš? Vzpamatuj se. A co bychom dělali s pivem a vínem, kdyby se přestalo pít? Tak tyhle starosti bych neměl. Vařme pivo. Pěstujme víno. Ale na prodej sami pijeme minerální vody a mléko. Tak budeme národem silným a zdravým. Čestmíre, večeře, jo? Platím, kolik to dělá? Prosím, 60 haléřů. Zbytek si nechte. Šmejkalová, neberte nám ho. Vede nám tu protialkoholickou poradnu. Pojď dál, Šmejkalová. Což takhle striptýzek? Co kdyby ses nám tady slíkla? No tak pojď, ne? Ale pojď si, jak jsme... Co je? No co je? Takhle už nikdy nežertujte, mladý muži. Bravo, plukovníku, tím jste si mě koupil. Dětku zatracenej! Já ti... Nech to, nadělá z tebe nudle do polívky. On pije mlíko, ty blbče.